Zdar, tady Staroida, vítám vás u třetího dílu série Výchova a hranice. Dneska jsem to rovnou zaparkoval zase na to místo jako včera, protože když je sluníčko, tak točit v tom autě je fakt jako peklo. Hlavně kvůli světlu, jo, nemám žádnou super techniku. Ale myslím, že to nebude vadit. V předchozích dvou dílech jsem popisoval nějaké dvě části té výchovy a hranic. V prvním díle jsem zmiňoval to, o čem ty hranice jsou hlavně, proč jsou potřeba, protože dítě, když se vyvíjí, tak prostě potřebuje mít kolem sebe hranice, jinak se cítí zmatený a potřebuje postupně, aby se ten svět jeho rozšiřoval, ať už fyzicky nebo psychicky. V prvním díle jsem ještě zmiňoval to, jak výchovu děláme u nás doma, jo. To je taková jakoby výchova se vzdálenýma hranicema, kdy ty hranice vycházejí přirozeně z nás a ne z nějakých naučených pravidel, jako co by se mělo a nemělo dělat. V minulém videu jsem rozebíral takový chaotický hranice, který plynou z chaotické výchovy nebo z liberální, kdy prostě to dítě ty hranice nemá a zoufale je prostě hledá, ať už u rodičů nebo u cizích lidí, a pak jakoby zlobí, dělá extrémní věci, protože prostě experimentálně ty hranice hledá. A v dnešním třetím díle se chci zaměřit na přísné hranice. Tak, přísné hranice, to je dost taky obvyklá situace, jo, a je to zároveň pro mě trochu citlivý téma, protože já některé ty části toho už jakoby těžce nesu jako osobně, jo, že mě jsem takový jakoby cítě na tohle, jo, nevím, jestli to je něco z mýho dětství, jo, díky vlastně tomu, že mám vlastně rodinu a hlavně díky prvnímu prckovi jsem získal nějaký vhled, nějakou takovou regresi trochu zpětně do mýho dětství a trochu se mi vybavily nějaký věci a tak jsem na to takový citlivější. Ale jo, určitě to zvládneme, jo, to samozřejmě než bych tady brečel nebo něco, to se nebojte. Přísné hranice, jo, to je vlastně naplnění toho konceptu těch hranic až do takového extrému. Jo, úplně se mi vybavuje kámoš jeden, který má taky rodinu už, mají třetího kluka a ten přesně jsme se bavili, hodněkrát jsme to řešili, on má právě dost rozdělený názory a tak to s ním rád probírám, protože já vždycky rád získám ten druhý pohled, abych jako mohl být nějak vyváženější. Ale on přesně měl takovou jednu chvíli takovou hlášku, jo, že musím těm dětem to do té hlavy natlouct, prostě ty bloky. Jo, že úplně cíleně jde po tom, jo, že má prostě představu, co to dítě má, nemá dělat. A prostě to do nich drtí, prostě do nich to tlačí, jak prostě by to štosoval do nějakého pytle, se tam snažil narvat prostě nějakých víc věcí, než se tam vejde. Jo. Takže takhle ty děti prostě otesává, jak sochu, prostě do nich mlátí tím majzlíkem, když to takhle obrazně řečeno řeknu. A takhle ty hranice do nich jakoby vtlouká. Jo, ale a to samozřejmě to je jak, jakoby ústně, slovně, ale může to být i jako pomocí nějakých fyzických trestů. A co se týče těch fyzických trestů, dělám si odbočku, jo, já už jsem to trochu naznačil a rozebral, ale ještě se k tomu chci vrátit, jo. To je prostě něco, co absolutně já neuznávám u těch dětí. Samozřejmě, jo, podporuje to i Zeman, dobře, takže dává nám vzor nám všem, děkujem ti, Miloši, ale jakoby záleží jako v jaký míře, jo, když prostě to dítě dostane nějaký plácnutí nebo jako nějaký pohlavek, tak to ještě se rád si zkousnout, jo, když to není nějaký drsný, jo, ale nějaký jakoby mlácení a hlavně v mladším věku, když ty děti jsou starší, tak už to třeba i pochopí víc, ale úplně v malém věku dělat nějaký jakoby takový až násilný akty je prostě špatně, jo, to dítě to stejně nepochopí, akorát jediný, co získá, tak je prostě strach z těch rodičů, jo, pocit nějaký zrady. A prostě dojde tam k rozpojení té důvěry toho dítěte a rodiče, a když to prostě trvá další dobu, tak už je to nenapravitelná prostě škoda. Jo. U dětí, jako chápu, jo, u dětí, já to taky používám, u dětí je potřeba, zvlášť u těch menších, když ještě nemůže tolik mluvit, tak to fyzično je důležitý, jo. Ale ne fyzično násilný, ale prostě i třeba důraznější. Jo. Já občas k tomu taky sklouznu, jo, že třeba když chcete, aby někam šel, zvlášť v tom našem stylu jakoby tý nevychovy, jo, když chci, aby někam šel, tak mu to třeba řeknu, jdi tam, jdem tudy a on nechce, tak já ho prostě jakoby chytnu za záda, natočím ho a jakoby ho popostrčím tím směrem, aby tam šel, že jo. On už teď z toho má srandu a vždycky se zastaví, tak chce, aby ho zase postrčila dále, z toho taková jako mocenská hra, jo, jak dlouho to vydrží takovýhle hrátky, no, ale je to o tom jako fyzickém kontaktu, který je potřeba, jo, nebo když něco si s něčím nemá hrát, tak říct mu nehraj si s tím, tak on stejně to jako typicky neposlechne, tak co, tak mu to prostě vezmu, že jo. Jak říká Dortová, jedna taková guru týhletý nevýchovy a tak,
že prostě to dítě je jak živel, jak prostě nějaký proud vody nebo něco živel, který se jako řítí, a vy mu můžete nastavovat jenom jakoby překážky nebo nastavovat jakoby to koryto té řeky, jen ovlivňovat to jeho okolí, a to dítě tam musí jakoby proplout samo. No, takže tohle je to, že mu seberu tu věc a on si s ním v tu chvíli nemůže hrát, jo, nebo někam chce na něco, leze na skříň, aby něco došáhnul, tak to vemu a prostě zavřu to do skřínky, jo, a on zároveň vidí, že nechce, aby se s tím hrál, jo, ale nedělám nějaký jakoby útoky vůči němu, nebo nejsem na něj drsnej, ale prostě jen dávám najevo tu svoji vůli, jak chci, aby ty věci, jak chci ty věci, aby byly, on to musí respektovat, jo, já zase naopak budu respektovat později, až on třeba mě něco nebude chtít dát, že si s něčím hraje, nebo nechce hnedka jít, tak já ho nebudu zase tak tlačit a udělám to podle něj. A, takže to byla odbočka k těm fyzickým trestům, který mají k těm přísným hranicům fakt hodně blízko, protože jakmile chcete těm dětem ty přísné hranice nějak jako tlačit víc, tak tam se k tomu je potřeba pak sklouznout, protože ty děti jsou od přírody prostě takový rozdívený, zvlášť kluci, a budou ty hranice jakoby pokoušet, a jakmile už se dáte jednou na tu stezku těch přísných hranic, i třeba s nějakýma pohlavkama a s tímhletím, tak už jako není cesta zpátky. Stejně jako já v té mý výchově s tím mým brckem taky jakoby už není cesta zpátky z té naší výchovy, a on je v ní jakoby extremistický a dokáže jakoby fakt topnout až do takových jakoby hraničních mezí, kdy už si říkám, že už to jakoby, jako co s tím, jo, ale je to furt bez nějakých těch fyzických trestů, jo, ale už jsme někde daleko. A to samé to dítě, který je takhle jakoby pnutý někam jinam, tak to taky bude furt pokoušet dál, ale zase v tomhletom agresivním stylu. Já to mám právě příklad, který mě přivedl k celý týhletý sérii, kdy jsme o víkendu byli na hřišti u místního sputky a byl tam taky jeden ještě kluk, ten byl mladší, asi o rok, jo, ale byli tak s tím naším docela srovnatelně, jo, protože on si dává na čas, jo, náš prcek, youtuber. Takže byli tak na stejno, ale prostě ten kluk, ten druhý, on byl úplně taky zase, do téhle doby jsem si myslel, že ten náš je takový jakoby, že hyperaktivní, nebo nehyperaktivní, on prostě ničeho moc nevydrží, ale jo, někdy jo, někdy ne, ale prostě takový jako jakoby rozlítaný, občas toho to fakt chytne, jo, ale tenhle kluk to byl úplně jiný level, jo, ten byl úplně fakt jako rozjetý, jo, fakt, jestli se, je tohle ta hyperaktivita, nebo ještě něco víc si skoro nekážu představit, jo. A to byl třeba příklad, jo, on byla skluzavka na takovým štěrkový to hřiště, že tam byl takový drobný štěrk. A blízko hnedka byly za takovou ohrádkou, už stály auta jako v takový parkoviště u té hospody. No a on si jel po té klouzačce a jak dopadl dolů na ty nohy a jako přikrčil se, tak hned rukama vzal ty kamínky, udělal krok a hodil to prostě na to auto a pak hned běžel někam dál k houpačkám, vrazil do houpačky, chytl míč, prostě někam ho hodil a prostě úplně v každý vteřině dělal prostě něco jiného, byl úplně jak kulovej blesk, jo, to jsem prostě nezažil, no asi jsem to neviděl takhle někdy, takže tam takhle lítal, že jo, a ty ten náš prostě Milius, Lukášek se musel s ním nějak jakoby ne poprat, jo, ale my jsme ho tam nechali, byl jsem já s ženou a ještě máma toho kluka a já jsem, mě to strašně zajímalo, já nechávám ho takhle s těma dětma interagovat, i když jsou takovýhle třeba drsný, když to nepřekročí nějakou mez, jako jsem říkal v tom minulém díle, jak jsem spadnul toho známého kluka jednoho. Jo, když to nepřekročí mez, tak já nechám Lukáška, aby si s tím poradil. I právě třeba to, že on nás někdy bouchne něčím, jo, nebo vidí v seriálech, jak se mlátí, a my mu říkáme, že se prostě nemlátíme, děti se nemlátí, on ať nás nemlátí. Jo, a najednou prostě tenhle kluk třeba v jednu chvíli ho prostě úplně svalil na zem a skočil na něj, že jo, jak dost drsně na ty kameny, že jo. Takže já to jsem taky neřešil, on pak nějak to ta jeho máma spíš jakoby ať z něj sleze, a Lukáš pak stál, byl zmatený. A já jsem pak říkal, co ten je drsnej, viď? Jo, jakože jsem mu jako zazdílel ten jeho pocit a on to nechal být a zase šli hrát, no. No a v jednu chvíli, já jsem to celý, mě to secpaklo, proč on je takovýhle extrémní. Jo, ještě příklad, jo, oni si tam hráli kolem té hospody, honili se a v jednu chvíli začali jako běžet směrem z té hospody tam k parkovišti a k silnici. No a teď ta máma jeho úplně vystartovala, a stůj, tam nesmíš běžet, a on se na ní otočil, smál se a běžel dál, že jo. Jo, prostě tohle už na něj neplatí, protože když ona na něj zakřičí, tak to prostě na něj neplatí. Jo, protože tam jsou i nějaký ty fyzické tresty. Jo, ale když takhle pak začal utíkat Lukášek, tak já na něj zakřičím jako Lukášku, stůj. A on se prostě otočí a zastaví se, protože tohle ví, když tohle já udělám, že už to dál jako nejde. Jo, to jsou takový ty hry, kdy já mu něco řeknu a řeknu mu to normálním hlasem, tak on pokračuje dál, protože ví, že ta hraniční mes je, když už se jakoby naštvu, jo, naštveme a už jako zvyšujeme hlasy. Tak to on ví, že to už je to špatně, takže já proto stačí, když já mu řeknu, ať stojí, ať tam nechodí, a on se zastaví. Jo, kdybychom ho ale jakoby takhle fyzicky nějak třeba trestali, nebo jsme použili nějaký extrémnější štěty, tak on
to silné slovo bude ignorovat, protože on ví, že to ještě není to největší, co dokážem, že jo. On ví, že ještě může přijít něco dalšího, tak do té doby má tu volnost a může tu hranici posouvat. No a v druhou chvíli, kdy teda ten kluk druhý hodil nějaký kamínky na auto cizí, tak ta máma ho naštvala, běžela k němu, chytla ho a prostě ho plácala přes ruce, že jo, až se rozbrečel, že prostě to se nesmí dělat, že jo. Teď Lukášek na to koukal, byl úplně vykulený. Jo, protože tohle on nikdy nezažil, jakoby, že dospělej mlátí dítě, že jo. Jo, jsou mu 3 roky a nikdy to v životě neviděl, ani v těch seriálech, tam se mlátí zvířátka mezi sebou, že jo, nebo něco takového. Jo, ale nepouštěl jsem mu ještě žádný jako anime nebo nějaký takovýhle věci, které přijdou třeba později. Nějaký bojový, protože on to stejně v sobě má, jo, nějakou takovou bojovnost. Takže to viděl, úplně koukal a já jsem pak šel za chvilku hned za ním, abych mu s tím nějak pomohl a říkal jsem mu, viď, ona ho prostě takhle jako mlátí, ale my prostě nemlátíme, ale někdo prostě ty děti takhle plácá, no. A on pak z toho brečí, protože ho to bolí. Tak jsem mu tu situaci popsal a on to nějak jako spolknul a zase pak hráli dál, no a ten kluk pak jakoby odešel. Jo, ale přesně to byl ten případ toho, kdy to dítě, který má tu přísnou hranici nastavenou i třeba tímhle fyzickým, nějakým zase tím trestem, no, řeknu to slovo, on to trest, když to je plácnutí přes ruku, tak to prostě není tak drsný, no. Jo, asi jako já to na druhou stranu musím respektovat, protože to takhle funguje, já jsem taky byl takhle prostě vychovávaný, že jaký jsem schytával pohlavky a ležečku a tak, no. Tak jsem to přežil. A tak ale prostě je to, funguje to nějakým způsobem, jo, ale stane se to, že ta hranice, tak ví to, kdy to dítě pozná, že dosáhlo hranic, tak to už musí se vždycky dělat tím fyzickým trestem, protože ten je vždycky silnější než nějaký nejsilnější slovo. Jo, takže to je prostě slepá ulička potom. Jo, takže pokud to tak je, tak už se to nedá změnit. No. Tak a čím jsou ty přísné hranice, jako podle mě prostě nevhodný. Jo? Ne, úplně špatný, špatný přístup není žádný. Já už jsem to zmínil, ještě to řeknu asi na konci. Jo, když ta výchova jde jako přirozeně z těch rodičů, tak to špatně není. Jo, tohle je prostě ten úděl náš lidí, jakoby nějaký, jakýsi ten prvotní hřích, kdy nejsme dokonalí, jo, jsme chyboví a to přenášíme na své děti, jo, proto se ty chyby historicky opakujou, protože prostě vždycky jsou ty rodiče, co vychovávají ty svoje děti a nikdo není svatý a ty chyby se takhle přenáší. Jo, zlepšujeme se v něčem, ale prostě zlepšujeme se i v té chybovosti třeba, jo. Jo, prostě je to takhle je. No ale v čem je to není jakoby vhodný, co to může přinést za problémy. Když to dítě je takhle svázaný těma pevnýma hranicema, když nemá takovou volnost, když se řídí tím, co mu my nadiktujeme, jo, vy vyloženě mu ten svět nastavujete. On ne, že ty hranice objevuje sám, až narazí, ale on ty naráží až tak často, že už jakoby on přestává, jakoby ztrácí jakoby svoji vůli. Když ty hranice hodně a jsou všude kolem, všechno má jakoby zakázaný, to přeženu. Tak on už jakoby nedělá nic ze svý vůle a jenom jakoby opatrně našlapuje, aby jakoby nepřekročil nějakou tu hranici. A když je spojená s nějakou prudkou reakcí až nějakým jako fyzickou, tak prostě on je strašně opatrný a přestane dělat věci ze svý vůle, jo, ale dělá to jakoby ze strachu z těch rodičů. Jo, tyhle ta přísnost a nějaký fyzický tresty, tak prostě vyvolává jakoby takový částečný respekt, ale respekt ze strachu z těch rodičů. To dítě to dělá, protože z těch rodičů má strach a nechce u nich vyvolávat tu ten vztek a to, co se pak na tom dítě vybije. Jo, co se na tom dítěti vybije. Takže to dítě je pak takhle prostě jakoby utlačený. A když se to přehání dlouhodobě, to už je nějaký patologický ale stav. Když fakt to dítě je utlačený až tak moc, tak se prostě zlomí to dítě. Jo, a to je podle mě stav, který už se z toho člověka třeba nikdy nedostane za celý život. Jo, a můžou vznikat z toho fakt hodně frustrovaný děti nebo lidi, kteří prostě se někdy zlomějí takhle. Jo, a to už je ať už nějakou přísností, nebo třeba nějakým zneužíváním a tak, to je prostě takový zásah, že to dítě už se z toho nemusí nikdy zpamatovat. Jo. Neříkám, že takhle dopadá standardní výchova přísná s fackama, jo, to ne. To dítě se z toho oklepe, to je další poučka taková, kterou do tohohle teď vlepím. To dítě vaše vás vždycky překoná v tom, ve všem. Jo. Je to jakoby nějaký potomek, který je předručený v tom být o krok dál než vy. Je to něco jako hekři a ty, co se snaží zabezpečovat systémy, nebo policajti a zločinci, jsou vždycky o krok napřed. A to dítě, jakoby na vás naladěný a umí s váma i třeba manipulovat, tak prostě jak se ho snažíte tlačit někam, tak on vždycky udělá o krok, jakoby dál něco dalšího, co vás jako překvapí. A jak to jde pak v pubertě, kdy pak ty děti už začnou, úplně jim to začne docházet a dospívat a tak, tak už prostě nedostihnete nikdy, jo, a už jdou svojí cestou. Takže tak, jo, vzniká tam prostě tenhle ten rozkol mezi tím rodičem a tím dítětem a může to být pak jakoby nevratný. A může být, anebo to jakoby přežije to dítě, ale prostě podle mě se to v něm střádá
a v jednu chvíli to musí někdy vybouchnout, jo? Nebo prostě se to v něm vyvrbí a já předvídám, nebo myslím si, že to je tak, že to dítě, když je mladší, tak to v sobě má, tak si to v sobě střádá, je poslušný, je hodný, takový ty tichý děti, co jsou, drží se u těch rodičů a tak já to v nich úplně vidím, jak jsou přísně jakoby vedený a nechtějí takhle ukročit stranou, aby neschytali něco, tak oni si to v sobě nastřádá a pak, když najednou ucítí svobodu, jo, přijde nějaká puberta a začínající dospělost, tak najednou se jim otevře to světýlko a oni prostě se úplně v tu chvíli rozjedou a začnou rebelovat v té pubertě a jsou úplně neudržitelný, protože v tu chvíli ten dospělý už nemá šanci. Kluci nebo i třeba holky, kluk prostě dospěje, je silný, i třeba začne cvičit, to dneska hodně frčí i nějaký fyzično, takže začne si cvičit, posilovat a ten táta už ho třeba ani mu nesfackuje, protože ten kluk mu to třeba může vrátit, že jo, co by ne. Jo, když už by ten rodič byl na něj tak drsnej, tak ten kluk mu to může třeba i vrátit a pak se na ty rodiče vykašle a strhne pryč. Jo, takže rodič sice v tom mládí toho dítěte získá poslušný dítě, který ale má potlačenou svoji vlastní vůli a ono si chce pak vzít zpět samozřejmě. Takže v pubertě jako vystřelí jak raketa a už tam zůstane prostě takovýhle nějaký, jakoby asi třeba rozkol, anebo nezůstane, jo, ale je to prostě, když někde způsobíte strašně velkým tlakem, tak ten tlak se musí někde jinde projevit, i třeba časem později, jo. A nejde, jakoby, jo, vždycky nějaká energie tlačená dopředu, tak generuje tu protienergii. Jo, a to funguje i v té výchově. Když to je moc na sílu, tak ta síla se někde projeví. A ty děti jsou strašně mocný v tom a silný. Že oni dokážou jakoby tohle všechno střebat, zvládnout to. A celou tuto naschromáženou potenciální energii pak ji vypustit ven. V okamžik, kde to nečekáte a už je to tak silný, že už se tomu těžko brání. Tak, už jsem zase rozkecený, jo. Ukončím to. Tohle bylo o těch přísných hranicích. Snad se z toho dalo poznat to, proč si myslím, že to není úplně ideální. Takže tímto slavnostně tuhle sérii ukončuju, což je relativně dobře, jo, když včera jsem střihnul jedno rychlý video, nějaký zase na politiku skoro, a video, který ani není úplně extra a hnedka vybouchlo, je tam víc sledovanosti než u těchto rychlých videí, jo, což chápu, protože prostě fakt to YouTube je o takový té viralitě a takových těch rychlých informacích. Tím spíš, pokud jste to dokoukali až sem, pokud se vám tato série líbila, hej, Lucko, Tak zkuste to třeba někomu doporučit, jakoby i mimo YouTube, třeba přes Facebook nebo něco takového, jo, ať vidějí, že i třeba někdo, kdo na to YouTube jakoby si myslí, že tam jsou kraviny pro děcka, tak třeba může zjistit, že se tam i jakoby něco rozvíjí, jo. Stejně tak Lucka v komentáři psala o tom, jak je třeba ten přístup můj takový jako originální ve smyslu, že tohle spíš řeší nějaký maminy a ne ty otcové, že jo. Takže je dobrý slyšet nějaký otce, který říká takovýhle věci a takhle nad tím přemýšlí. Takže i pokud znáte někoho takového tátu, tak mu to můžete doporučit. Samozřejmě platí like, dislike, pokud se vám to líbilo, nelíbilo, v komentářích se o tom můžeme ještě pobavit. Kdo ještě nemá odběr a líbí se mu ten styl, co tady dělám, tak určitě dejte odběr. Tak, já tady na tomhle mém super místečku už mám tady nějaký ruch, je tady spousta lidí, jo, jednou vím, co to je, jestli to třeba někdo pozná, nepozná. Takže už to musím zabalit a pokračovat dál do práce. Takže se mějte hezky a zase u nějaký další série, ať už výchovný třeba nebo nevýchovný, tak se těším na viděnou a mějte se. Čau.